chvíli klid. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu. Namydlím si celé tělo od hlavy k patě toaletním mýdlem, namydlím si každý záhyb na těle, taky mezi prsty a taky pupík. Umeju si vlasy šampónem pro dospělý. Chce mít postavu řeka Zorby, všechno je to ve stravě, říkali korby. Proteiny, vitamíny, kyseliny, amino. Hezký, vy? Já jsem malej, ale šikovnej. Ten dvorek bude moc hezký. V létě si sem sedneš a můžeš se opalovat. Já tam chci teď. Ale ne, teď to nejde. Musí to uschnout. Moje záda. Pane bože. Budu muset cvičit. Kdo to udělal? Ptáci. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority.